Přeji hezký dobrý den. Oznamujeme, že starosta města Tachova svolává 30. veřejné zasedání zastupitelstva města Tachova na pondělí dne 3. února 2014 od 18 hodin do kinosálu areálu Mže v Tachově, Hornická ulice číslo popisné 1695. Do programu jednání jsou mimo obvyklé body zařazeny i tyto. Schválení směrnice číslo 2/2014 o schvalování účetních závěrek města a jím zřizovaných příspěvkových organizacích a dále vyhlášení výběrového řízení na poskytnutí půjček z Fondu rozvoje bydlení města Tachova v roce 2014. Všichni, kdo se zajímáte o dění v našem městě, jste srdečně zváni. Děkuji za pozornost a přeji vám krásné prožití týdne.